Tohle Subaru Outback jsme koupili v Ačkách a budeme ho darovat na dobrou věc. A hele, nazdár. Ale k tomu je ještě daleko. Našli jsme na něm několik problémů a všechny je dneska vyřešíme. Cukej, no. No a je to. Přivola. Auto je momentálně na dílně u kamaráda Tomáše, který nám ochotně v naší nepřítomnosti udělal rozvody. No a teď už je to na nás. Jako jednu z prvních věcí měním vzduchový filtr. No vidíš, jak ti to jde na Subaru. Krása. Pane Slovej. To je on. Když už jsme měli auto u Tomáše na zvedáku, rovnou jsme vyměnili olej v automatické převodovce a také silikonem přetěsnili olejovou vanu automatu. Samozřejmě jsme vyměnili i olejový filtr automatu, a to za originál Subaru. Druhovýrobě. Tohle ohledu moc nevěříme. No a když nemáš dostatečný trichtýřek, tak tamhle dolů dáš dostatečně, jeden malej trichtýřek. Dostatečně dlouhý trichtýřek. Ano, já držím druhý červený trichtýřek, že dole ještě jeden červený, druhý červený a jeden modrý a Tomáš tam lije olej. Takže takto se lije olej do automatu Subaru. Při testovací jízdě nám na podvozku klepala tyčka stabilizátoru, která byla už pár tisíc kilometrů po smrti. Horší jsme už opravdu dlouho neviděli. Myslíš, že ho nežvejknu, jo? Tohle je ale normální. Málo kdo odveze do bazaru auto po kompletním servisu. Tyčky stabilizátor navíc stojí doslova pár stovek a když máte zvedák, je výměna relativně hračka. Není tak smooth záběr, jak jsem si představoval. Tyčku stabilizátoru jsme vyměnili samozřejmě i na druhé straně, protože je stejně stará a taky proto, že tohle auto s námi a hlavně po nás čeká fakt těžký život. Tak hotovo, jdem vyměnit chladič. No a jestli si chceš taky pořídit takovýhle ojetý bourák, tak mrkni na carvertical.cz a zadej svoje vinko. Díky Car Verticalu získáš důležité informace o autě. Třeba moje BMW bylo bouráno hned 4x a kdybych to tehdy věděl, jen těžko bych ho koupil. Klikni na odkaz v popisku videa nebo zadej slevový kód VRCF a získej slevu 20%. Mě fakt jako nebaví. Chladič na spodu mírně prokapával a jak brzy uvidíte, nebyl to jeho jediný problém. No teda, že by byla nějak extra modrozelená. Jde, vypadá to, že jde, lup. Ale to se stává, no, že ona ti říká, že jo, dobrý, a najednou friendzone. Tam nic ne, to bude takový čůr. Já jsem to věděl. Podívej, jen si tady musel sundávat. Stejně budeš sundávat. Já vím. Máš tady někde pong? Takže my se vidíme skrz. A jo. Tak kolik jogurt skrubíš? Výměna chladiče na Outbacku skoro stejně jednoduchý jako na jedničkový Impreze. Tyhle auta jsou ještě ze staré školy a něco na nich dělat je radost. Neříkej, já to nechci neříkej, říct, jak říct, ale všichni víte, co já myslím. Jedna Sahara zapojená, druhá Sahara zapojená. Na závěr už jenom nalít chladicí kapalinu, ale hlavně vyměnit víčko chladiče. To se s chladičem nedodává, musíte si ho koupit samostatně, stojí asi 68 korun. Výrobce tímto ušetřil 68 korun a vám přidělal starosti. Teď povoluju nápustný šroub na zadním difu, protože budeme měnit olej v zadním difu a olej v předním difu. Já si nejdřív povolím nápušťák, protože kdybych si povolil výpušťák a pak mi nešel povolit nápušťák, tak mám dost problém, protože mám prázdný dif a nemám ho jak naplnit. Takže tady je vidět, že to teče nápušťákem, někdo tam dal více oleje, než je třeba. Podle servisního manuálu patří do difu olej 75W90. My máme svou oblíbenou značku, ale do komentářů nám můžete napsat, jakou značku oleje byste tam nalili vy. Zaber!
Měl by to větší páku. To musíš být strašně jemný. Cukej, no. No a je to. Přivola. Vidíš, to je třetí zkušenost. Tak na tom už něco bude. Tak olej v předním difu vyměněn. Olej v předním difu se nám vyměnit nepovedlo, ale k tomu se v dalších dílech vrátíme. Teď musíme vyměnit baterku, abychom od Tomáše vůbec odjeli. Ta původní totiž po pár týdnech, co auto máme, jednoduše umřela. Dáme ji tam správně. Ajajajajajajaj. Vychytávka majitele předchozího, za což ho chválím, protože tohle je mnohem lepší řešení než Origo. Je to rychlejší teda? Je to podstatně rychlejší, drží to naprosto parádně a už přidáme jenom terminály. Tomáš v rámci servisu měnil i svíčky a stejně jako mi se divil, že auto s těmito svíčkami vůbec ještě normálně jezdilo. Posuďte sami. Teď už nezbývá, než nalepit štítek rozvodů, zapsat výměnu všech olejů a s částečně opraveným autem vyrazit zpátky na naši stodolu. Chceme se podívat, proč měl chladič tak mizerný průtok vody. No já jsem to tady začal drbat tím šroubovákem a je to opravdu neuvěřitelný, co v tom chladiči je, takže milí diváci, pokud vás někdy napadne někam lejt utěsňovák chladičů, tak to pro boha hlavně nikdy nedělejte. Tady jsou skutečný výsledky toho, co se pak stane. Máte v háji chladič, máte případně v háji radiátor do pení, jako jsem měl já na BMW, a ve všem je tadle hnědá hnusná sračka. Jdem dělat něco normálního. Čeká nás totiž ještě spousta práce k tomu, aby auto vypadalo tak, jak chceme. No a my máme všecko ready a konečně jdem na to. Je tady fakt spousta věcí a pokračujeme servisem a pak začneme s úpravama. Takový malý Vánoce trošku. Je to až překvapivě dost peněz, ale bude to stát za to. A protože moc nevíme, jak dlouho auto jezdí se současnými řemeny, radši je měníme. Jsou jenom dva, jeden na alternátor a jeden na klimakompresor a dokupy stojí sotva pár stovek. Subaru, na rozdíl třeba od BMW, v tomhle případě nepoužilo napínací klatku a řemen je třeba povolit i napnout manuálním dotažením šroubu. Ano, slyšíte správně, řemen napínáte vy a je potřeba na to mít trošku citu. Jeden z řemenů je dokonce ještě originální, je na něm logo Subaru, i když země původu mi nějak nesedí. Řemeny jsou v autě a jdeme na brzdy. Brzdy jsou, řekněme, v průměrném stavu, přední mají už výraznou hranku, zadní jen minimální. Přesto jsme se rozhodli vyměnit všechny čtyři kotouče za nové. Tohle auto musí být prostě v topu. Tohle, přátelé, je problém vždycky, když děláte na starých autech, že je všechno tak zatuhlý. A řeknu vám tak jedno tajemství. Všechny videa na Autodoku jsou podvod. Oni ukazují ten postup, ne? Že to máš, že máš zrezlou kraxnu. No, jako, mají dost. They are toasted. Auto máme dostatečně zvedlé, přesto se u výměny brzd musíme válet po špinavé zemi. Naštěstí, už v příštím díle s tím konečně něco uděláme. Tohle byla docela hračka, navíc to vypadá a funguje o dost lépe. Tak si to pojďme ještě třikrát zopakovat. No a nebylo by to staré auto, kdyby se nám neobjevil pořádný problém na brzdách. Vzadu bylo naštěstí vše v pohodě, problém přišel až na obou předních brzdách, a to konkrétně na předních brzdových třmenech. Už při běžném ježdění jsme měli podezření, že tady není něco úplně v pořádku. Auto mírně přibržďovalo a tady vidíte proč.
Touhle dírou se tam dostává voda, pak to vyrezne a pístek nefunguje. Takže my to teďka rozeberem, vyčistíme, tady máme opravnou sadu, to znamená všechny gumičky, pístky, dáme to zpátky, jde to na auto a máme hotovo. No a tyhle nečistoty jsou přesně důvod, proč se pístek odmítal vracet zpátky a auto mírně přibržďovalo. Brzdy jsou dvoupístkové a oba pístky vypadaly ještě vcelku v pořádku a určitě by šly zachránit. My jsme ale měli pístky nové, tak to nemělo žádný smysl. Na repasy brzdových třmenů je obvykle nejtěžší usadit nové pístky s novými kumičkami zpět do brzdového třmenu. Chce to trošku cviku a dost opatrnosti. Jste to tam dávali tímhle s tím šroubováčkem nějakým způsobem, tak je to jako v posteli. Nejhorší, co se vám může stát, je, že vám praskne gumička. Ha, a je tam. Tady taky vidíte chybu, kterou udělal servisák před námi. Tady na těch vodících třmenech je gumička, která se dá nasadit buď takhle, a nebo obráceně. A na každém z těch třmenů je nasazená jinak, to znamená, že jedna je špatně a podle mě je špatně tato, má to být takto. I to může být důvod, proč se tam pak dostane víc prachu, než má, a potom to špatně jezdí. Tohle bylo naštěstí už ještě stále pomazané dobře a jezdilo to relativně slušně. Na druhé straně je to o to horší. Takže máme hotový brzdy a podívejte, jak to samo jezdí. Takhle by se vám měly hejbat brzdy, aby to dobře brzdilo. Vidíte tady v tom třmenu, jak to krásně jezdí? To samý dole? Takhle by to mělo vypadat. A na porovnání druhá strana, kde jsme to ještě nerozhejbali, podívejte, to se ani nehne hejbu s celým třmenem, ale tady se to nehne ani o kousek. A to je špatně. Tak to pojďme předělat. No to je šikula. Krása. No a konečně to můžeme vrátit zpátky na auto a tak bychom se dneska měli jít projet, aby jsme ho testovali, jak to funguje. Mílo, je to tvoje. Loupneme to tam. No, našlapat. Šlapu. Držím. Jo, už to tady bublá. No a máme skoro hotovo. Poslední, co nám zbývá, je výměna kabinového filtru. Většina majitelů na něj zapomíná a stejně je to tady. Ten možná pamatuje ještě originální Subaru servis. Tak na zdraví, Mílo. Ne na zdraví, na nový projekt, který se už pomalinku rýsuje. A já jsem si tady nakonec tohohle dílu shrnul, co vše jsme museli udělat. Dělali se nové rozvody, včetně vodní pumpy, dělali se nové svíčky, olej v motoru, olej v automatu, filtr v automatu, vzduchový filtr, kabinový filtr, chladič, nová chladicí kapalina, nové řemeny altíku a klima kompresoru, nové brzdové desky i kotouče, zrepasené přední brzdové třmeny, olej v zadním diferenciálu. Jenom? Je to takový, řekl bych, základní servis, ale přece jenom, kdybys to odvez do servisu, tak za ty nový brzdový třmeny, protože by nikdo nerepasoval v dnešní době, jeden stojí dvojku, takže to už jsi na čtyřce v nákupu za dobrou cenu, kdyby to byl servisák, který to bere přes kely, tak to máš tak 4,5 za jeden třmen, to seš na devítce, novej chladič máš dvojku, no a myslím si, že 30 do toho nadspeš úplně s přehledem. Já si myslím, že i víc možná. Takže Mílo, já si myslím, že to auto je dostatečně oservisovaný, ale teď bychom s ním měli udělat něco dalšího. Teď je ta chvíle, kdy ho začneme vylepšovat a já se na to strašně těším. Vy to uvidíte až v příštím díle, takže díky za sledování, ahoj. A zdraví. No a v příštím díle budeme auto nejenom upravovat, ale zároveň se konečně svezeme způsobem, pro který bylo tohle auto stvořeno.